Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa, už je to čtvrtý díl našeho singleplayeru a já jsem si teda přes všechny ty věcičky z tamtoho baráku, nechal jsem se zabít tady lávou a přenesl jsem si je všechny sem v offscreenu, takže od této doby budeme bydlet tady v tom, tady v té vesnice, zdá se mi to tak stokrát lepší a výhodnější, protože tady máme fakt všechno. Takže co nejprve uděláme je, že budeme potěžit nějaký ten gravel, ten štěrk, aby jsme dodělali tu cestičku, pak uděláme dveře, no a pak se uvidí, co budeme dělat dál, takže teď konci půjdeme pro ten gravel, aby jsme jim to mohli teda opravit, protože to oni jakoby potřebujou. Takže to jsem lopatu, dáme si schody do podzemí. Doufám, že to najdu rychle, že nebudu muset hledat jako nějak extra dlouho nějaký gravel. Protože zase jako úplně monstrózně dlouho samý gravel hledat nechce. Doufám, že najdeme na nějakou gravel jen. Nebo nejlepší bylo, kdybychom se propadli do nějaký jeskyně. Jako tady. A tady by to někdy mohlo být. Tady uhlí, určitě. To, co bychom si dneska mohli udělat, je možná enchant table. Nebo teda enchant místo, enchant table, ten nemáme diamanty a obsidian. Hlavně diamant by byly, ale nebyl by obsidian a nemáme diamanty na kumbáč, takže to si neuděláme, ale mohli bychom si lava. Mohli bychom si ujít. A tam ještě. Aha, teď jsem tam mám zahůc. Tak, super, tady mám ještě odkud dostatečně, takže ten se tady potěžíme. Let's go, tak, vidím špatně. Štěr. Ten fakt potřebujeme a budeme ho potřebovat i do budoucnosti. Takže dobrý je, že tady máme, teď víme, kde to je. A můžeme si sem kdykoliv dojít. Protože to je jedna z věcí, co budeme teda fakt potřebovat nějaký hlasitý zvuk. To trošku stiším. Možná si myslím, že tohle by nám... No, ještě trošku. To je jenom lepší, nechci sem se mít úplně hodněkrát. To jsem tam mohl, to nemám trčku, to jsem neudělal. Nevadí, nápad dobrý, ale bohužel se to nedá uskutečnit. Tak, tady to potěžíme a jdeme. Dobře. Takže jdeme nahoru, vyskočíme čistě tam, nebo co? Uděláme skutky nahoru a přišli jsme tady. Tady. Jo, já jsem se propadl. Jdeme nahoru. Takže jsme zvládli. Myslím, že ten waypoint domov si můžeme úplně na pohodičku smazat, protože určitě budeme bydlet tady. To je jediné, co teď kompím na dost velké množství procent, protože je to fakt jako super. Máme tu brambory, máme tu mrkev, máme tu knihovny na enchant, máme tu na ty minimální vesničany. A takže to je hrozně velká výhoda. Tady dáme cobblestone. Tak. Tady si máme naši lopatu a dostajíme tady tu cestičku. Co ho nám dělá, tak víte, tak jsem si tady přivez z džungle tyhle ty. Z toho hodnám stavět jakoby výzdobu okresný. Takže určitě si tady postavím já jeden svůj velký barák pro sebe, který budu mít jakoby pro svoje, dá se to říct, svoje bydlení. Jakoby, kde budu bydlet já a to si postavím
jakoby vedle, bude to takový jakoby jedno velký hlavní sídlo pro celou tu vesničku. Tady to ještě potěžím, nic, a tě nezabiju. A budeme to tady pořád upravovat rozhodně a budeme to zvětšovat, ať už máme co nejvíc těch vesničanů. Super, že tady máme krávy blízko, takže ty nám taky chybět nebudou. Takže tak. Tady to rychle. To prostě uděláme. Tak, super. Tak mi napadne ten. Já půjdu. To je to dobrý. Ale já tady se to udělám. Musíme si to zrovna z toho štěrku. Já tady dám obok toho nový schody. Děláme dvakrát. Musím se stane. Tak jednu. Tady jsou. Tady jsou taky. Tady to není na to, co se teda mám. Takže dáme jenom takhle. To dáme. Takže teď se jdem tady dolů. Vidíme, kde tady nám chybí. A tady nám to chybí. Postupně budeme ty cestičky zvětšovat. Kus samře. Rozhodně využijeme těch farem, co tu jsou. Protože to je neskutečná výhoda. A tady je to, že to se uděláme. Uděláme. Tady je teda trošku jako, jsem tady trošku, tak trošku. Trošku ztracený, nevím. Tam tu, to je tady tak divně postavený, že jako jsem trošku zmatený. Jo, tady je to postavený. Vidíte, oni v podstatě jdou tam, kde mají tu cestičku. Takže tady jen to postavíme. Tak já to teď tam trošku. Teď mi trošku vadí, no. Tak. Teď to sám vysmíčám. Tak, běž nahoru. Teď to sám, když jste pak tady. Teď tam zapadly a nemají se samozřejmě dostatek ven, že jo. Je lítka. Takže to se jim moc jako nevyvedlo, no. To se tu jenom jeden. Vypadím. Jdeš, jdeš, pojď. Pojď, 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 jen pojď. A nepotřebuješ to. Jdeme, pojď. Šup, šup. Pojď. Tady potěžím. A ještě tady dám. No to. Tam by tam ještě. Tam. Jenom mám, by se mohlo vzít znovu. Že? To by se nám moc nehodilo. Tak tady toho potěžíme. Super. Tak. Tady dám ještě. Prostě. No a máme to hotový, takže tady oni mají taky cestu. Jo, tak přesně jak jsem to chtěl. Takže tak tady by oni měli normálně projít, tady taky můžou. Tak, teď budeme někam udělat, tady to můžu asi. Potom. Práce, tady dát pryč.
a budeme udělat dveře nějaký. Aha, teď jsem to měl. Já jsem to nevidím. Teď když to dáme takhle sem, bude to praktičtější. Jo, přesně to je ono. Takže, co já teď budu udělat, je, že tady si vám ty knihovny. A tam si je druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, sedm a dole jich je kolik. Musí být osm, aby jsem měl 15. Tady si pár hodí. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, ne, jedna knihovna, sedmá, nevadí. To k ničemu nevadí, samozřejmě jedno si můžeme udělat, protože máme kůži, takže to si uděláme. Ten blok nevím, kdo tady je, takže nevím, tak. Vezmeme si kůži, vezmeme si sugar cane, co tam máme. A vezmeme si dřevo. Tady to dřevo a tady to dřevo, všechno co máme. Tak si vezmeme půlku z toho, co děláme na dřevo. Uděláme si knihovnu. Ano, knihovnu. Teď si uděláme papír. Papír jsem teda jako fakt nechtěl, no ale dobrý. Dáme si tři knížky. Tři knížky, no a budeme mít 15 knihoven, což je to, co přesně potřebujeme na enchanting table na level 30, což jsou v podstatě ty super enchanty na max ten. Takže to si půjdeme, kam si to dáme, ten enchant. Já přemýšlím, že to dám tady do té místnosti, já ji vyklidím. A asi se nám to sem vejít nebude, co? To se nám sem určitě vejít nebude. Takže sem ho nedám, ale dám ho sem. Takže jeden, dva, jsem stříkal. Nevadí. Tři. Tři, šest, devět. Tak to budeme pak muset vyzkoušet. Šest, pět, nejsem sám jistý. Měl by tady 15 knihoven, ne? To bych já viděl. To je jedno. Nevadí. Tak. Nalázím zbytek věcí a já udělám dveře. Jsem si přesně vzal pryč to, co jsem nechtěl. Takže já si to udělám čtvrt dveře. Čtvrt dveře a budeme je dát tam, kde nejsou. Takže což je tady. Tady jsou taky, dole jsou taky. Tady nejsou a tady musím schody. Tady jsou taky. Tady jsou. Tak to je všechno. Tam ještě jedny schody. Tady jdeme tam dál.
Tam jsem dal stůl naše. Dáme. Tak už to máme plný. Je, super. A náš poslední úkol, co dneska bude, tak potácíme ty farmy. Brambory taky pěkně. Zpěvíme obilí. Zasadíme. Také. Zasadíme ty, co jsou. Vím, moc se z nich nevydělá. Vydělá se, když se jich mohli. To nevadí. Tady... To pěkně seberem a zasadíme. A seberem a zasadíme. Seberem a zasadíme. Já myslím, že se nám následek tady docela vydařuje. Je to docela dobře, našli jsme v podstatě každý díl, jsme splnili to, co jsme chtěli, až na jeden díl, kde jsem říkal, že vylepšíme barák a to jsme neudělali, ale to se nic neděje, protože teď jsme našli tu vesničku a už se asi pravděpodobně nikam stěhovat nebude. Takže, kde jsem byl? Tam jsem byl, kde jsem byl? No a to jsou všechny farmy, co tu máme. Ještě tam dole jedna, ne? Tady jsou dvě ještě. Super. Tak. Tady to doděláme, tyhle ty farmičky. Tohle videjko bude asi kratší, protože už nemám úplně času a už je tady už je noc. Takže jsem unavenější, takže tohle to videjko bude kratší. Bude to teda jenom že po tom, že jsme přenesli věci a teď jsme tady udělali cestičku a farmu. Lak. Pardon, omlouvám se. Že to nemůžu, ale. Tak, super, že tady máme teda fakt dostatek jídla. Za prvý, tu máme krávy všude. Což je jedna výhoda. A za druhý, tady máme mrkve, brambory. Takže to je další výhoda. Máme přes tak mrtvý jenom za to, že jsme tady se sbírali brambory míň, ale nevadí. Za to, že jsme tady se sbírali ty políčka, co tu mají. Což je super, si myslím teda. A ještě přes tak. Takže, jak můžete vidět, tak naše cesta je hotová. Sbírali jsme pole a v příštích dílech nás bude čekat to, že se vydáme, nebo vydáme. Já se asi připravím nějaký ten cobblestone, rovnou to vypálím, aby jsme si mohli dělat ty naše stone bricky, pak ten sníh, sandstone. A uděláme tady moc, a uděláme se, zkusíme, budeme se snažit tady udělat hezký hradby a prostě to tady zkrásně, jak tady vypadá, posadit nový baráčky. Takže to jsou naše úkoly pro další díly a rozhodně se pak vydáme do jeskyně na jednu těžbu. Uvidíme, jestli to uděláme timelapsem nebo čím to udělám, ještě uvidím, takže se rozhodnu. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr a sdílejte to svým kamarádům, ať o mě ví víc lidí.
a pak mám větší motivaci natáčet. Takže se mějte hezky a vidíme se u dalšího videa. Takže čau.